toho kriminologického hlediska je to něco velmi nezvyklého. Vraždící pár, jo, většinou vraždí osamělí muži. Každý důchodce má našetřeno na pohřeb. Původně jsem uvažoval o dokumentárním filmu, pak jsem si uvědomil, že si to zaslouží hraný film. Jenom ji trošku vystrašíme. My nemáme kriminální příběh. My máme šílenou studii takové patologické lásky. Proč to ty lidi dělají? Jak to dělají? Co je k tomu vedlo a jak tomu třeba zabránit? To je moje žena! To je moje žena! Jsou vlastně jenom extrémním případem toho, kam až můžou zajít, řekněme, toxické vztahy, ve kterých jako mnozí z nás žijeme nebo žili jsme, každý máme tu zkušenost, jakým způsobem se dostali do toho vražedného kolotoče, jak se propadali čím dál tím víc. Chtěli jsme se vlastně podívat k ním do kuchyně. Nikomu chybět nebude. Já dokážu pochopit, že bezmezně miloval, ale nedokážu pochopit, co udělal v rámci lásky. Je možný, že někdo si odnese obrovský au, tady takový pocit, někdo si zase může odníst obrovský wow a někdo si může odníst obrovský fuj. Vážení snoubenci, buďte si oporou a zůstaňte spolu, dokud vás smrt nerozdělí.